Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska si ukážeme, jak se zbavit reklam na Google. Prostě to znáte, že když spustíte video, tak se tam objeví ta reklama a myslím, že po 15 vteřinách se může přeskočit. Hodně často tam třeba na Vánoce bylo s tím Ježíškem, jestli si dobře pamatujete, v televizi to bylo úplně šedé, ale to je jedno. Prostě tento program myslím, že funguje jenom na Google Chrome, takže fakt nevím, jestli to dají na jiný prohlížeče. Když tak mi napište do popisku, jestli funguje na jiný prohlížeče, ale myslím, že ne. Prostě, když ho budete chtít dát do toho prohlížeče, tak dáte jenom přidat do Chromu. No, tak 100% jde jenom na Chrome, ale to je jedno. Prostě do Chromu a už vám nepůjde nikde reklama, třeba jako tato, vidíte, tu jsem myslel, nebo tohle. Vidíte čisté video. Ještě teď vypadá, jako kdyby si uprt. Ale to je jedno. Tak doufám, že se vám moje video líbilo. Pokud ano, tak dejte like a komentujte. Když budete chtít i další videa, tak odběr. Tak ahoj, někdy příště.